Minulý týden proběhl druhý ročník soutěže Open World, ve které žáci 9. tříd prezentují divadelní scénky v anglickém jazyce. Tento druhý ročník je trošku jiný v tom, že jsme v jiných prostorách tady v hotelu Pyramida ve velkém kinosálu. Účastní se nám o dvě školy víc, tedy všech 15 základních škol se zúčastnilo naší soutěže a úroveň zdá se být lepší a ty školy do toho jdou s nasazením a je to úžasný. Znalostmi a schopnostmi dětí byly nejvíce zaskočeni hvězdní porotci. Je ten pokrok vidět fenomenální, jako doopravdy je to mnohem lepší letos, než to bylo loni. A moc se mi to líbí, je to úžasná věc. Samozřejmě to, že už ty děti umějí velmi dobře anglicky, to už fakticky není nic nového, to už je stará známá věc, ale já jsem byl velice mile překvapený tou divadelní úrovní, řekněme tím, jak byl napsaný ten scénář, jak to bylo ta scéna vymyšlená, kostýmy a jak úžasně byly ty herci uvolnění. Prostě to mělo místa až téměř profesionální úroveň. Když jsou dobrý v té angličtině, tak oni jsou taky uvolnění a oni taky můžou se soustředit na ten výraz a potom ta scénka je taky jaksi určitým způsobem jako kreativní, umělecká a divácky dobrá, no. Přesto mezi školami panovaly jisté rozdíly. Ty se pak promítly i do hodnocení. Zvláštní cenu poroty získala základní škola pod Mariánkou. Další ceny poroty pak získaly základní školy Emy Destinové Bílá a Petřiny Jih. V hlasování diváků zvítězila opět základní škola Emy Destinové. Žáci si odnesli hodnotné ceny, jak jinak než podporující jejich další jazykové vzdělávání.